Je to velká otázka, trošku složená. Já si myslím, že my už jsme se měli připravovat na to ochlazení daleko, daleko dávno a tu konjunkturu si neprojíst takzvaně. A byly společnosti, které to dělali, byli kandidáti, kteří to dělali. A když bychom měli paušalizovat, tak určitě informační technologie je hudba budoucnosti. Všechny společnosti, nejenom ty, které působily v IT, tak potřebovaly IT odborníky, ale teďka už je to skrze asi celý trh a ty technologie jdou tak rychle dopředu, že a nedají se až zas tak zautomatizovat. Takže sektor informačních technologií bude určitě neuvěřitelně zajímavý nadále a bude nadále růst a bude nadále se jakoby rozšiřovat ten svůj záběr. A takže kandidáti, kteří jakoby k tomu mají nějakým způsobem blízko, ať už je to technologie, automatizace. Když se podívám, u nás je to státní sféra, ale cokoliv spojený s zdravotnictvím, wellness a tak dále, to budou obory, které se budou posouvat na tom žebříčku a té důležitosti vejš a vejš. Teď omlouvám se za expresivní výraz, ale kde poteče podle tebe tedy krev, respektive kdo na to ochlazení ekonomiky, ať už bude výraznější nebo méně výrazné, doplatí nejvíce? A teď opět bavíme se o trhu práce. My jsme teďka v takové pozici, na který nejsme nikdo zvyklý a ona není ani moc tak obvyklá kdekoliv jinde. My jsme se dostali do pozice, kdy v České republice je 350 tisíc volných míst a 200 nějakých 40 tisíc nezaměstnaných, takže když to řeknu úplně expresivně, kdokoliv má práci. Kdokoliv, ať už má jakýkoliv vzdělání, jakýkoliv kompetence k tomu pracovat, tak si tu práci může najít a může pracovat. A samozřejmě, protože jsme v této pozici, kde tu ekonomiku to neuvěřitelným způsobem brzdí, tak společnosti začaly čím dál tím víc a víc automatizovat. Takže z nějakého střednědobého, dlouhodobého výhledu, já si myslím osobně, že a takový ty práce s nižší přidanou hodnotou, ať už to bude montážní dělník a operátor logistiky a tak dále, budou práce, které se budou automatizovat a ten robot je zastane rychleji, lépe a bez jakéhokoliv nároku na mzdu. A to bude určitá část, kde ta společnost se bude tlačená k tomu se, ať už je to rekvalifikovat nebo nějakým způsobem se posunout. A teď jsme v pozici, kdy opravdu to nikoho netrápí, ale ono to může velice rychle se změnit a tam, jak už jsi říkal, expresivně může být ta část, kdy poteče krev a uvidíme tu talentovou neschodu. Jo, lidi budou otevření na trhu práce, ale nebudou mít tomu trhu práce až zas tak moc co nabídnout, protože ty kompetence tomu nebudou odpovídat, co ty zaměstnavatelé hledají. My se k tomu hned vrátíme. Jenom jedna otázka ještě na toto téma. Do jaké míry předpokládáš, že s tím ochlazením ekonomiky a možná určitým pročištěním trhu, jistá místa zaniknou a už se neobjeví? Určitě to není jenom s tím ochlazením ekonomiky, ale je to i s automatizací, která se tím ochlazením, nebo která se tou situací na trhu práce, kdy nemáte lidi, tak buď to můžete řešit tím, že si ty lidi pozvete ze zahraničí, ale český stát v tomhle tom není pružný vůbec, a nebo budete automatizovat co nejvíc procesů a ono spojeno s automatizací, já si myslím, že si nevymýšlím, že jsem viděl i studii, že až 40% pracovních míst v České republice je ohroženo automatizací, že zanikne. A samozřejmě někteří zaniknou i možná rychlejc, když se nám trošku zpomalí ekonomika a víceméně ty společnosti budou nuceni a nejenom inovací, ale i tím zpomalením těch svých zakázek a si vyřešit svoje interní problémy, protože ať už to chceme nebo ne, tak zdrtivý většiny ekonomiky nebo zdrtivý většiny pro společnosti je náklad na člověka. Mzda, kterou ta společnost vyplácí, je vždycky z jedním z těch největších cost faktorů, těch největších nákladů, která ta společnost má. A tam, když už se řeže, tak je to víceméně takzvaně doživýho.